No, z toho našeho tlaku a z té naší hry, když si troufnu říct, že jsme byli lepší, tak prostě jsme nedokázali ty šance využít, které jsme tam vytvořili. Měli jsme trošku i smůlu, soupeř štěstí s těma tyčkama, měli jsme tam 4 dneska, jsem to počítal dobře, takže na krásu se nehraje, hraje se na góly, my jsme dali jenom jeden, takže proto jsme prohráli. Nabádal jsem ty hráče, aby zejména útočníci víc stříleli. My tam máme ty hráče celkem šikovný, takže oni hodně kombinují, tak z toho důvodu na ty hráče jsem vytvořil nějaký tlak ve vztahu k tomu, že za tu první třetinu jsme měli 3 vyložený gólové šance, to určitě měli a nedali jsme z toho nic, takže po té první třetině jsem na ně tlačil, ale nestačil, respektive potom se to trošku srovnalo. No a ten závěr, tam prostě chyba toho juniora, toho beka, tak ten druhý gól byl vyloženě osobní chyba. Ten hokej takovej někdy je, jo, samozřejmě nebudeme z toho dělat žádnou tragédii, soupeřovi gratuluju k vítězství určitě, ale my musíme prostě pracovat dál a na tom zakončení, to asi dělá každý mužstvo, ale za mě už se líbí ten herní projev, ta hra toho mužstva už se mě líbí. Tak byla ta vidět obrovská nervozita, bylo to vidět, že jsme prohráli ty první 2 zápasy, že nám to opravdu nešlo a chtěli jsme hrát hokej takový, aby jsme to doma urvali a ubojovali, což musím kluky dneska pochválit opravdu, že ta bojovnost tam byla a že to urvat chtěli. My jsme prostě ten zápas věděli, jak oni hrají, co hrají, že tam je ta jejich nahazování a prostě jsme chtěli jenom kazit tu hru a nějakým stylem se na ně dostat, což se nám potom chvilkama dařilo. My jsme věděli, že je nepřestřílíme, že prostě nemůžeme se to otevřít tu hru, aby oni nám tam ujeli, aby nám dali nějaký gól. Prostě my jsme hráli jenom ze zadu čistě na to, aby jsme dneska tady urvali ty 3 body, což se nám naštěstí povedlo. A já bych kluky fakt strašně moc pochválil dneska. Dneska to byl bojovný týmový výkon, takže toto já si představuju takovou hru. Od toho se musíme odrazit a samozřejmě hrát jiný hokej. Nechceme hrát hokej, aby jsme tady bránili, my chceme domů útočit, dávat góly, ale my ty body teďka potřebujeme, aby jsme se odrazili od toho dna a aby jsme trošku se zvedli. Určitě se s tím nechceme prezentovat, ale prostě teďka to nešlo, ty výkony. Sami diváci viděli asi, že hrozně moc tam nepřesností bylo, byla tam strašná nervozita a my nemůžeme teďka se prezentovat nějakým pěkným hokejem, když ztrácíme body, když dostávali jsme zbytečné góly, takže my pracujeme na nějaké obranné fázi, což si myslím, že dneska se hodně zlepšilo. A potom budeme postupně přecházet dál, ale my se musíme odrazit do toho, aby jsme šli nahoru, aby ti kluci si začali věřit, aby jsme prostě věděli, že do toho zápasu nastupujeme ne s tím, že nesmíme dostat gól, ale s tím, že musíme vyhrát. A my jsme ho tam dali z toho důvodu, že dvakrát chytal třetí třetinu, chytali dobře a chtěli jsme i Dominika trošku uklidnit, protože tam dostal nějaké góly a aby se uklidnil, aby se to dostal to trošku do hlavy. Šnaty chytal dneska fantasticky, já si myslím, že je to super golman, jsem rád za to, že je tady a já bych ho strašně pochválil.